knihy, které se nám hodně líbily, tak musím dopředu už mohu teda upozornit, že my žádné výsledky zatím nemáme, že my naopak jsme v těch začátcích. A rádi jsme představili naše myšlenky, co bychom chtěli dělat, všichni mi tak pomohli, že se začínáme zažívat. A případně, že pokud by to někomu z vás oslovo, tak bychom určitě rádi, když s námi nějakým způsobem budeme spolupracovat. Kompozitní indikátor udržitelného rozvoje na regionální úrovni. Nejprve se začnu tím, vlastně, jak jsme k tomu došli, k tomuto tématu. Jak jsem tady řekla, jsem z katedry ekonomické statistiky. Katedra po dlouhou dobu působí v oblasti především právě ekonomické a sociální statistiky. Já jsem vybrala pár aktuálních projektů, byly zajímavější. Dá se říci, že to je jedno z mála vědeckých pracovišť, které se zabývá do hloubky, například národním účetnictvím a tak dále. Nicméně už další dobu, vždycky asi když učíme na Vysoké škole ekonomické vědy základní kurzy, bakaláře, hospodářskou statistiku, tak říkáme, tak co se vůbec vlastně všechno představíte pod hospodářskou statistikou, studenti nám říkají, že to je ekonomické, sociální, říkáme, no ano, ale tam patří ještě nevíte environmentální statistika. Nicméně je pravda, že tady je naše slabina, protože my jsme doteďka tím, že ta naše katedra zároveň jednou z nejlepších kandidátů vůbec asi, co na Vysoké škole ekonomické je, tak jsme byli rádi, že jsme vůbec zvládali tu práci, kterou jsme si nabrali v té hospodářské a ekonomické a sociální statistice, ale už po dlouhou dobu, tak tam vidíme slabinu, kterou bychom chtěli i přece jenom trošičku proniknout do té environmentální statistiky. A vlastně tu problematiku z toho hlediska, dá se říct, komplexního. Znamená nevytrhávat jenom ty naše části, které tam tady v tu chvíli trošičku se dá říct, že vytrháváme, což znamená jenom tu část, vždycky to ekonomickou, sociální, případně nám, že se dopomaly. A hodně často, jak je i tak vidět, tak se snažíme spolupracovat třeba s regionalistama, snažíme se nějakým způsobem hodnotit regionální experty, vývoj regionu. Ale opět zatím dá se říct, že to bylo zpřed z hlediska té ekonomického nebo sociální. A jak jsem řekla, tak v tuto chvíli už po další dobu, které bychom rádi nějakým způsobem to vzali globální hlediska, které jsme zahrnuli pod environmentální statistikou. No a proč to ještě na těch kompozitních indikátorů, protože jsme se tak lámali hlavu s tím, že pak nám stává trošku problém, už to množství dat je přece jenom větší a ty velké rozsáhlé datové sady jsou sice příjemné, dokáží jistě to říct mnoho, nicméně tato uživatelská příjemnost již není příjemná. Tak to bylo jedno hledisko, druhé hledisko, že v posledních letech se snažíme zrovna tuto část rozvíjet docela hodně. Vlastně kolegyně, která tam bohužel z tady toho účastnit, tak studovala i už v zahraničí z kompozitních indikátorů. Navázali jsme nějak trošičku spojení na Evropskou komisi v tomto ohledu. A chtěli bychom teda i vlastně se zabývat více vlastně do těch kompozitních indikátorů. Tak, no a tím pak jsem si říkal, že by byla hezká věc vlastně tady nám to spojit, zkusit nějakým způsobem si zhodnotit, jak teda prostorově ty naše regiony, tak i pokud možno do času, když už se podívat na vývoj teda v té ekonomické a sociální části, tak je to environmentální. My jsme zatím, jak jsem říkala, jsme tak trošku plenkáky, v tomto byly naše úvahy, které jsme měli. Začali jsme s tím, že se nejdřív vůbec nevěděla po té části, která je nám vyšší, což znamená po té části statistické, že si vyzkoušíme, co tak na tom bychom tady zvládli a nezvládli, což znamená, že pro začátek jsme si vypůjčili sadu, zvláště teda z toho elementu, protože to nám samozřejmě nejde moc, tak jsme si vypůjčili sadu vlastně Českého statistického úřadu a zkoušeli jsme se s ním trošku hrát v poslední době.
Zatím to vypadá docela dobře. Učím se teda stále dál a dávky na to, které bychom chtěli tam využívat. Nicméně myslím si, že to nebude to vypadat, to už to bude pomalu na světě. Ale došli jsme k problému jinému, že samozřejmě tady ta sada, kterou jsme použili, jsme museli hodně upravit, protože nám nevyhovovala úplně z hlediska dát to, co jste. Tak já už se teda, protože už jsem začala předvídat trošku tu prezentaci, nevím, jak to pustím, protože my jsme tady na to všechno, se nám podařilo získat hodně malinka, tady tam interní grant, to jsou trošku ekonomické, vlastně především pro doktorandy. Takže my jsme se rozhodli, že chceme teda nějakým způsobem si ověřit tu myšlenku, kterou jsem tady nastínila, tady sestavit nějaký agregovaný indikátor, tak aby jsme mohli porovnávat jak v prostoru, tak v čase regionu České republiky. A to teda globálně jak z ekonomické, sociální, tak i environmentální stránky. Na té regionální úrovni jsme se setkali s tím, že jsme měli velký problém s daty, což asi tady víme to všichni, že to není úplně jednoduché, protože povětšinou ta data, která jsou za nižší území stranice, kde by se nám podařilo trošku statistikou více si vyhrát, tak je jich velmi, velmi omezený počet. Když už jsme něco našli, tak jsme zase měli problém samozřejmě s tím časem, že to zjišťování bylo náhodné, pokud se vůbec provádělo plošně, tak se provádělo jeden rok, po případě se často měnila metodika, co znamená, že se stalo časem, že bylo to něco možné. Nicméně nakonec se nám tady podařilo získat 36 nějakých indikátorů, které nám se vrátí. A pokusím se zase teda o konstrukci těch kompozitů nebo agregovaných indikátorů, které jsme chtěli pojmout se dneska toho, aby změnilo se několik stupňů a mohli se dostávat do hloubky daného problému podle potřeby. Dosavadní práce se říká, že jsme upravili tu sadu, kterou jsme se nám podařil na jiném českého statistického úřadu získat. Upravili jsme ji tak, aby byla možné ji vůbec použít pro tady naše účely, protože jednak samozřejmě ne všechny ty indikátory byly dostupné, kde ještě se dařili, tak ne všechny byly dostupné, například za všechny kraje, co jiné jsou, v tom případě ne všechno bude být vhodné pro nějaké srovnání, možná to v tom prostorové. A podařilo se nám teda zatím sestavit základní ordinální srovnání těch jednotlivých krajů v těch oblastech. S tím, že tady v tu chvíli bychom to chtěli rozšířit ještě tu časovou řadu, chtěli bychom se získat, chtěli bychom se dostat zpátky v tom čase a pokud možno, tak využít vlastně možnosti, které tam máme, využít kolegů, zkusit se podívat trošku na ty časové řady i z hlediska prevence odnášení v těch oblastech. Nicméně, jak jsem když říkal, tak jsem dostala trošku k jednomu problému. To k tomu s tím taky, protože jsme narazili na to, že přeci jenom jsme sice přijali tu datovou sadu, která v tu chvíli byla tam dobrá, protože jsme se tam zkoušeli všechny ty tady naše postupy pro ty aplikace. Nicméně samozřejmě, čím dál jsme s ní pracovali, tak tím to lidi, že jsem potřeba si vytvořit datovou sadu, mělo to znamená přímo takovou, která by byla pro nás vhodná, možná vlastně pro statistické srovnávání, která by přímo vyhovovala podmínkám, které jsme mohli použít různé metody a mohli pro poslední se právě pracovat. Takže na to jsme navázali teď dál spolupráci. Prozatím jsme se sešli párkrát s kolegy z České informační agentury životního prostředí, plus například z různých jiných fakult, vysoké školy ekonomické, někdy jsme se dotkli trošku i fakult Univerzity Karlovy. A
tu data musel tak, aby jsme byli schopni opravdu ty regiony srovnat, jak tam v tom čase vytvořil ty regiony. Tak, já vám tady s tím asi trochu chvíli skončím, to je trochu kratší. Nicméně, mám se, jak se bylo to na poslední chvíli, jsem musela zastoupit teda našeho rodičského kategorie. Nějaké dotazy. Já bych se možná přece jenom zeptal tady, jaký jsou hlavní vlastně ty, to možná to změní, já jsem to asi nemyslel, jaký jsou hlavní ty vstupy pro ten agregovaný vstupy? No, my jsme tady poučili to, co jsme zkoušeli na datových sladě, na indikátní cedě od Českého statistického úřadu. To jsme nám museli mírně poupravit, aby vůbec nebyl parametry na toho vstupu do parametry, které se hlediska ukazatelů nebo... To jsme zavoličili. Vy jste říkali, že tam je asi 36 indikátorů, tak jestli... Některý z nich ještě byste mohla dělat. Jestli je právě rozloha zvědělský půdy třeba. Jo, tady jste vlastně, které vznikne, že to znamená N. To jsou především vysky právě sociálně ekonomické, takže plány výdaje na výzkum a vývoj, míra nezaměstnanosti a tak dále. Takže to je vlastně to, co jsme přijali od toho Českého statistického úřadu. Samozřejmě i tak, to není to, co jsme... Kdyby se do toho environmentálního plíře vzniká ten agregovaný indikátor, s tím, že jak jsem řekla, my jsme se taky spíš tak jako zkoušeli ty metody, které bychom na tu sadu tak, aby to dávalo jak věcně, samozřejmě nám dopovali smysl, tak ale i smysl z toho statistické stránky. Spojit. A druhý můj dotaz, když teda pak je nějakým prostě matematickou operací, tady vlastně dobro získá ten indikátor. Jak se takové, ten indikátor vlastně teda se jinde používá, co je vyhru? No, dá se říct, že jak se takový indikátor vlastně jakoby škáluje, jak se, když si řekne sezóna vysoká propil nebo nízká propil, tak jako intuitivně čekám, že prostě budu víc kašlat, mý kašlat, jo? Ale co to znamená, když číslo toho indikátoru bude 5, jako... Protože oni většinou jsou na ordinální škále, co znamená srovnání, jo? To, co jsme prováděli v ty metody my, tak nemají, samozřejmě to číslo nemá svoje věcnou interpretovatelnost. Jo, je to originální škála, co znamená, dá se lze srovnat vlastně v tom prostoru. Dobře, ani to nemáte jakoby interpretovatelnost ve smyslu jako nějakým subjektivním, že to znamená jako by všeobecně bylo přijímáno za dobrý a to bylo jako špatný třeba. Záleží, která metoda se použije potom ta výška, samozřejmě nebo potom to číslo je úplně jiný, že? Tím pádem vlastně například ta interpretovatelnost toho čísla není spíš to úplně krátkou otázku, co je ta jednotka, to je kraj, okres nebo obec? Tak, tak to jsme zvolili jako jednotku kraje, z toho budu říct. Nicméně tady mě, to je samozřejmě další účel, protože těch pozvání pak strašně mám, to je 14. Takže z toho důvodu jsme tam uvažovali, aby se nerozšířit třeba na střední Evropu, aby to šlo trošičku líp z toho počítat. My jsme zkoušeli i na těch okresech, ale v okresech bylo hrozně. Tam už byl potom mnohem větší problém v dosažitelnosti těch dát. Já bych jenom chtěl připomenout, že my jsme už mnoho let vyrábíme situační zprávy udržitelného rozvoje, tam v posledních letech jsou právě ty krajské, je to rozděleno taky jedna část, co týká jednotlivých krajů, tak to by asi vám bylo na celkem. No, já vlastně jsem i v kontaktu už delšího, teď jsme se tady potkali s Tomášem Hákem, tak právě vlastně už jsme měli i pár setkání, ohledně toho, že jsme navázali
Český fyzický úřad vlastně vycházel, co jsem tak pochopila, tak vlastně vycházel z další původní. Tak ty, ta data, která se tam vyskytují, ty situační zprávy, tak jsou samozřejmě z velké části ze statistického úřadu, ale ne všechny, protože jednotlivé ty oddíly mají, už jsme to tak nějak po těch letech zjistili, kdo je za to jako gestor, že teda máme data nejen od statistiků, ale přímo z těch jednotlivých rezortů nebo příslušných institucí, které ta data zkamažují a získávají sami. Já jsem dokonce, když se dávno právě ceny, tak jsem měl tady na stupnice, ale já jsem právě zjistila, že vlastně Český statistický úřad potom všechno ještě ty tady, vlastně jako zpátky indikátory a zpracovávali je znovu pro jednotlivé kraje. Vlastně po té analýzy, a se připomínám, že jsme nějaké spolupráce s vámi, s Centrem pro otázky vnitřního prostředí. Jenom dotaz čistě ze statistického hlediska, ono někde není jednoduchý, vím to fyzice kontra statistice, když tam mám spolužáky jako v tom. Trošku to na mě dělá, ale budeme upravovat, abychom je mohli statisticky zpracovat. Vím, co se s tím asi vystává, ale jak se vyhovět předpokladem statistickým použitím metody, nelze, protože jinak si ale spíš věcně, prosím vás, jaké metody třeba v predikci těch časových řad zkoušeli, hodláte zkoušet? Ale já si ty časové řady, to není to tam se na mě, jak se to časové řady. A blížíme se do finále a vrcholným tedy vystoupením dnešního podvečera bude náš první kolegy Kovala z Vysoké školy Česko-Technologické, který nám mluví o vývoji technologií pro čištění rozmanilé rezervy podzemní vody. Vážené dámy, vážení pánové, já jsem si připravil velice stručnou prezentaci některých výzkumných aktivit a realizované v poslední době na našem stavu účastí na této konferenci jsem byl vyzván profesorem Jimičkem, vaším podvěkanem do Bydlice. Tento seminář na konferenci chystala s tím, že vlastně ústav, který tady reprezentuje v rámci fakulty, možná školy, má taky nejvíce mimo obranný přesah, takže profesor Jimiček se asi domníval, že nejvíc tady vystrčím tykra, to jsou tady tím chemickým. Já jsem se připravil na velice hrubou identifikaci našeho ústavu a potom na takové té nejpovrchnější úrovni, chtěl tady skutečně představit, které naše výzkumné aktivity. Já tady pocházím z Vysoké školy chemicko-technologické, což je samostatná vysoká škola, mám 4000 studentů rozdělených do 4 fakult a já patřím tady do té vyčerveněné fakulty, která je fakultou nejmenší. Máme nějakých 8-9% studentů. A tím způsobem se ochrany životního prostředí dotýká prakticky každý studijní program, který u nás funguje. Nicméně systémově studenty zajímající se o ochranu prostředí podchytává naše fakulta. A bych měl velice na hrubo, jedním musel říci, co vlastně naši studenti a absolventi studují, já bych to asi nejlépe nazval, čím si se sám v praxi označuje jako technická péče o životní prostředí. To znamená, my učíme studenty a absolventy tedy, jak identifikovat kontaminanty v životním prostředí, jak zjistit, co tam je, kolik tam toho je, jak to tam musí dostat. A když toto všechno umíme, tak jak můžeme zabránit tomu, aby se tam ty kontaminanty dostávaly i nadále. A máme ty sféry vlivu rozděleny podle typu prostředí, podle fází, takže vidíte Ústav technologie vody a prostředí, ten název jasně vypovídá, čím se zabývají, Ústav plynárenství pro skupiny ochrany ovzduší, ty zase se zaměřují na plynovou fázi životního prostředí a náš ústav, který je nejmladší, tuším určitě na fakultě, možná i na té školy, tak tomu zbyly, teda jeho činnost, tuhé odpady, což je taková
studenty nejúplně nejatraktivnější záležitost, ale překvapivě nám zůstalo něco, co ten zbytek školy neměl příliš zájem, a to je hodinové prostředí. Hodinové prostředí je pro vysokou školu chemickou technologickou velice nezajímavá matrice. Že zůstalo to pro nás a ukázalo se, že je to vysoce nosná oblast, kde samozřejmě ten chemik má pouze důvod a dobrovolí. Nicméně pro nás se tam otevřela obrovská spousta výzkumných aktivit, které bez problémů tady obhajujeme na všech možných úrovních grantových soutěží. A přitahuje to studenty zejména proto, že je tam hodně co dělat. Tam je ještě pole neorané a ve srovnání s jinými chemickými technologiemi, které jsou opravdu za ty generace soutěží vymyšlené, tak tohle je hodně atraktivní tady pro studenty. Tím, že je to věc, který jsme se podporovala, z velké části vysunutá z toho studijního prostředí chemických laboratorií. A vlastně je tedy, řekněme, mezi hodně vyžaduje znalosti nižší oborů. To jsem si jenom zhruba připravil, takové studijní schéma zajišťované pro specialisty našeho ústavu. Nicméně, vznik našeho ústavu, to znamená ten rok 92, se přibližně kryl obrovským nárůstem zájmu o tzv. Staré ekologické zátěže. To je termín, který občas tedy unikne na veřejnost, jedná se o školy na životním prostředí, tedy, které vznikaly v tom minulém režimu a které při režimu a důsledku privatizace si vyžádaly nějaké řešení. Rovněž tak počátek 90. let je samozřejmě toto intenzivního nárůstu zájmu o nárůstu pozornosti třeba věnovaném chemickým haváriím a neposlední řadě i záležitostem týkajícím se ukládání odpadů, laboratorní zkušená zkušené zkrátky a většinou na ekranu. Všechny tyto činnosti pro nás, pro chemiky, jsou zajímavé tím, že tedy nějakým způsobem kombinují znalosti těch základních chemických disciplín, které rozbije tedy hodinové prostředí a školy, které na něm důsledku tedy umí u chemických látek mohou zůstat. Abych se vrátil k názvu toho příspěvku, tedy kontaminace hodinového prostředí a technologie jako nápravu těchto škol, zřejmě z poslední doby tedy nejznámějším případem, a na to je blízkým, kontaminace hodinového prostředí je obec Kolontár v Maďarsku, kde tedy došlo k úniku kalů z předpravy bauxitu. Tato věc mediálně tady trochu zazářila, nicméně z leteckého pohledu tak asi zhruba vidíte tu typickou, tedy ne starou, ale typickou ekologickou zátěž dopadem na hodinové prostředí. V České republice je lokalit ne tohoto typu, ale starých ekologických zátěží, a teď někdo říká 1000, někdo 2000, nejčastější odhad, který já vydávám z ministerstva životního prostředí 7000, sanovaných lokalit je asi 400 a technologicky jsou to záležitosti, které nejsou příliš vládnuté. Přestože před 20 let staré ekologické školy tady napravují, tak se tak děje výhradně pod státním financováním a tam procházejí různá zvěrstva. Není tam tady skutečný ekonomický ani technologický tlak, příliš velký tlak na to, aby se postupy, které se při nápravách takovýchto škod tedy realizují, tak aby byly skutečně efektivní. Ten vývoj, řekněme, máme ještě před sebou, tento proces, hodně před sebou. No, ona v České republice až takto drastickou škodu nebo takto mediálně zajímavou škodu nemáme, nicméně měli jsme k ní blízko. Pro vaši ilustraci, tady se několikrát objevila lokalita, já to nazvám lokalita Chemopetrol, byly na výsypky litinov most, takže já tu lokalitu znám prostřednictvím Bechtových lagun, které se tam stanovaly na přelomu tisíciletí. To je jiný obrázek, který jsme tady jiný obrázek místa, které jsme tady dneska několikrát viděli. Syntézie, nádrž žlutka, bezodpadní nádrž, do které pouze vytékají odpadní vody, které v tuto chvíli nemíme zpracovat.
50 metrů od Labe, pouze o 4 metry výše, takže nejvyšší pohledem, která se tam rozjede, to vypláchne. Skládka pozdělátky, všechno toto jsou pozdělátky u Třebíče s extrémně velkým dopadem na prostředí. Všechno toto jsou lokality, ve kterých, jak říkám, nikdo přesně neví, kolik Rakovice máme. A tady jednou z páteřních aktivit našeho ústavu je vývoj technologií, spolupráce na vývoji technologií, které by toto měly v budoucnosti efektivně, ekonomicky efektivně napravovat. Znovu opakuji, pozice chemika v tomto skutečně sekundární. Dominantní pozici tam má a vždycky asi bude mít hydrobiolog, respektive profese autorizace, označovaná jako sonační hydrobiolog, člověk, který je tady vychováván na naší fakultě. První technologie, a teď se tady trošku blížím praktickým příkladům výzkumu, který provádíme. První typ výzkumu, který nás zaměstnává v tuto chvíli asi 7 doktorantů a byl kryt už třeba projekty, takzvané in situ oxidační redukční technologie. K tomuto postupu jsme se tedy my jako ústav dostali poměrně absurdním způsobem v roce 2003, kdy jsme byli přizváni k dosahování lokality Motorkov v Českých Budějovicích, kde tady bylo rozhodnuto aplikovat takzvanou progresivní technologii in situ chemické oxidace. A to spočívá v tom, že do hlinového prostředí, které jsou kdysi nějaký kontaminát, pošleme jinou chemikálii v řádovém přebytku, která to nějak zlikviduje. Tato myšlenka přišla z Kanady, určitě jde o mysl chemik, nicméně ta se nás chytla. Chytla se do té míry, že tahle ta takzvaná progresivní technologie, o které se tvrdí, že vyslaní hlinového prostředí rychle, tak je v podstatě prvním opatřením, které se pro řadu lokalit nadobíme bez toho, aniž by to někdo pořádně uvažoval. Přičemž v tom roce 2003 o reálném chování oxidačního šmídla v hlinovém prostředí nevěděl nic. Jenom pro vaši informaci, na té lokalitě Motorko České Budějovice se posléze zasáklo 40 tun manganestanu draselného, což je množství, které se vyžádalo v Ústí nad Labem na spolku v podstatě dodatečné směny, aby vůbec jsme se takového v takové množství vyrobili, to spotřebu překračovalo běžnou spotřebu manganestanu České republice. Ne, jak říkám, nikdo vám nevěděl, co se tam může dít, přesto ta technologie podběhla a posledně se ukázalo, že je rozumné, aby tedy chování takovéto látky v hodinové prostředí někdo zkoumal. Takže já říkám, naši doktoranti, včetně mě, se tím nějaký 7-8 rok zabýváme a vedle manganestanu se stejně tady, stejně ochotně dosahuje produkci vodíku, který už občas, manganestan se rozloží tak nějak, aniž to na povrchu vidíte, produkci vodíku ten občas vystřeluje z litru a na té druhé straně toho oxidačně redukčního děje pak existuje taková specifická látka nebo specifická suspenze elementární nanoželezo. Jak si z toho zaslechli, je to z velké části spíš teda zbožné přání, nicméně používá se to v praxi stejně hodně. Takže jedna z věcí, kterou my se zabýváme ve smyslu poznání reakčních mechanismů, které tady se dějí, když aplikuje takovou látku do měného prostředí, eventuální návrh optimalizace takového procesu laboratorní zkoušky, což je asi naše doména. Na těch případů už té laboratoře můžete ukázat, že je to třeba blbost. Když to někdo chce vidět, tak to můžete ukázat. Takže jeden typ výzkumu in situ oxidační redukční technologie, pokud kohokoliv z vás tohle záležitost zaujme, tak velice rád vám poskytnu spoustu podrobností, včetně kontaktu na doktoranty, výsledky, publikace. Věc, která mě osobně asi nejbližší, termická destrukce. Pokud jste někdy slyšeli o nejtoxičtější staré zátěži nebo nejnebezpečnější staré zátěži v České republice, tak zřejmě byla řeč o spolně Neratovice, respektive o budově, která se nachází, pardon, dvou, respektive třech budovách, které se nachází na konci té šipky. A tam je toto, to je budova A1420, kde se od roku asi 62 do 69 vyráběly agrochemikálie a v důsledku procesů, které mě jsou zajímavé, celá ta budova těžce prosítila.
chlorovanými, polychlorovanými látkami, takže ji na konci 60. let zavřeli, aby ji oficiálně otevřeli až v roce 2002. A zjistilo se, že tedy koncentrace polychlorovaných látek v této budově je tak extrémní, že bylo rozhodnuto schvalovat tu starou zátěž metodou termické resorpce. Jednalo se ještě o další budovy, které jsem pochopil. Ta metoda termické resorpce je špičkovou sanační technologií, která v nás sice v té době jednou běžela, ale ne v aplikaci na tyto látky, čistilo se tím pouze centrum Ostravy od drobných látek, což je něco trošku jiného, ale v této aplikaci se musela být ta technologie dovezená. Vzhledem tedy toxicitě těch kontaminantů bylo zapotřebí jak tu budovu, tak veškeré ty technologie uzavřít do takové obálky podtlakové. Posléze se ten budova plus ta zařízení musela rozemlít na velikost částice nejvýše 3 cm, celá se to muselo zahřát na teplotu 650–660 stupňů a výsledné produkty se likvidovaly. Takže v podstatě se tam postavila relativně už velká chemická továrna v té obrovské chemické továrně. Co je důležité, účet za tohle všechno 5 miliard. Ta technologie byla nádherná pro člověka, který to viděl, tak samozřejmě to bylo moc pěkné, nicméně v České republice podobně není, nejsou podmínky na to, aby se to něco takového opakovalo. Takže výkon, který zešel pro mě, respektive pro pracovníka našeho ústavu, to je zjednodušit. A my už v tuhle chvíli řešíme čtvrtý projekt, kde se snažíme to zařízení, které se muselo být dovezeno, tu termickou resorpci, která funguje tady na základě přímého obřehu, strašná spousta tepla, které uteče do okolí, spousta technologických nebo inženýrských prvků, které by tam zřejmě mít nemuseli, tak my postupně ten proces se snažíme zjednodušovat tak, aby tedy byl samozřejmě levnější a naším finálním cílem je, aby ta technologie byla mobilní. A ten hlavní prvek, který do toho nový prvek, vnášíme použití mikrovlnného pohřebu a někdy za dva roky by jsme měli našemu stávajícímu sponzorovi technologické agentuře předložit mikrovlnný tedy desorpční systém, stabilní a mikrovlnný desorpční systém mobilní. Představa toho mobilního systému je, že tady na těch místech v republice by rovněž byla identifikována stará zátěž bázi těch polychlorovaných látek, takže tam to zařízení prostě dovezeme. Zatím se nám to celkem daří a říkám, hlavní motivem naší činnosti jsou ty strašné peníze, které stála ta spolehlivá. No, říkám, to už prostě nikdo podobný nedá v České republice, takže bychom rádi trošku ten proces racionalizovat. A poslední typ výzkumu, který stejně jako ty dva předchozí, přitáhli takovou už semknutou skupinu doktorantů, respektive obhájení doktorantů, tak je membránová separace v aplikaci na dvě takové extrémní pozice. Membránová separace je něco, co se v technické praxi běžně používá řadu let, techniky typu reverzní osmoza, nanofiltrace, elektrodialyza, některý z vás třeba znáte, běžně se používají, nicméně jedna aplikace, kde se příliš ještě nechytají, jsou skládkové výluhy. Skládkový výluh něco, co nás začne pálit v nejbližších letech, případně v nejbližších desítkách let, všude tam jsou skládky. Tak je natolik už nestandardní a odolný typ odpadní vody, že nic jiného než membránovou separaci na to skoro použít nemůžete. Nicméně ta membránová separace jde úplně na hraně svých možností, takže tam to vyžaduje jakýsi výzkum. Nicméně o tom jsem mluvit nechtěl. Já bych vám spíš ukázal druhou záležitost, kterou máme pokrytou velkým grantem z ministerstva vnitra, a to je použití membrán, my to říkáme v nestandardních situacích, v krizových situacích. Tenhle projekt byl inspirován nedávnými přírodními pohromami, typu třeba zemětřesení někde v přístavu, jo, kdy přestože lidská nebo urbanizované celky zaplavuje voda, tak ti lidé umírají žízní. Myšlenka tady našeho projektu vyrobit takové membránové zařízení, které by čekalo na případ tedy nějaké katastrofy, a konec konců ty povodně nedávné dávají tušit, že
krizové situace tohoto typu nastat mohou. A my se snažíme tady vyvinout takovou membránovou jednotku, která by uměla vyrábět typ modulů v okamžiku, kdy složil veškeré centrální sítě. To znamená, že dlouhodobě nebude fungovat dodávka elektrického proudu a kdy ve všech zdrojích vody budou plavat motvoly. My jsme měli to štěstí, že jednak to zařízení tady už máme vyvinuté. Je to kontejnerový systém, mít ten pohled do takové polobrouzní reverzní gospodická jednotka. A měli jsme to štěstí, že přišla povodeň letos. Takže doktoranti tato zařízení odvezli do Hostivic, k rybníku, který sám o sobě už je kontaminovaný, do toho tečou různý paní vody na výjimku. A tam skutečně v těch povodních zkoušeli tady vyrábět pěknou vodu z toho zpátku. Takže to je třetí takový, řekněme, pro doktoranty hodně atraktivní typ výzkumů. A opět tady máme to, je to samotná záležitost, kterou na to třeba školní peníze. To z problému se financuje z projektu a pro mě fascinující je, že ty projekty si schání doktoranty sami. Tohle membránový výzkum třeba vede kluk, který ten projekt dostal ještě předtím, než obhájil asi v 28 letech. Přitom je to financovaný částkou 25 milionů. Takže, jak říkám, atraktivita těch dekontaminačních technologií je poměrně veliká a obhajitelnost těch nápadů, které tam lidi vnášejí, tak je taky poměrně veliká. Ta úspěšnost při získávání to je zvětší. Úplně poslední věc, na kterou jsem připraven nebyl, ale tady několikrát, a to se přiznám, jsem se moc rád, že jsem se účastnil toho dnešního semináře, zazněly příspěvky týkající se přirozené sukcese vytěžených nových prostor. To je rovněž aktivita, která u nás se věnovala nebo věnuje některým projektu. Já znám vytěžené nový prostory, respektive výzkumy okolo Prahy, zejména jako místa, která se velice úspěšně, komerčně úspěšně zavážují tedy odpady neodpady. Zajména tady popílky s ruskou, stavebními odpady a vytěženými zeminami, přičemž formálně tyto materiály nejsou z toho výrobku. Je to způsob tedy, kdy se producenti těchto materiálů vyhýbají dikci zákona o odpadech a jenom ty projekty, které my jsme v tomto smyslu dělali, jednoznačně ukázaly negativní dopady, speciálně v těch pískovnách, zavážení tedy těmito materiály, kdy nastává okamžitý dopad na podzemní vodu, inspekce životního prostředí na řadě takovýchto lokalit, když se vysází pokuty, nicméně komerční atraktivita těchto činností je tak velká, že zatím najdíšte nástroj, jak je tomu bránit. A já tady jsem si dovolil fotit kontakty na vás a pevně doufám, že v tomto smyslu by se do budoucna podařila nějaká spolupráce, protože v každém případě se rozhodně souhlasím s tím, že přirozená sukcese těchto lokalit je asi nejúžitečnější cestou, jak s nimi do budoucna nakládat. Náš výzkum jednoznačně potvrzuje, že to, jak se s těmi lokalitami nakládá dneska, je obrovské věci. Takže děkuji za pozornost. Děkuju a osobně teda jsem byl naplněn jaksi optimismem, když jsem viděl, že tady na akademické půdě jsou lidi, kteří se chystají na tu postindustriální společnost, kdy teda to musí řešit nějak jako jinak. A nicméně ještě teda taky, že máte nějakou schopnost dotázat, tak určitě jsou dotazy vítány. Já třeba poznamenal
zásadě takovým hodně, hodně rizikovým úřadem musela velký problém. Potom hodně na Novoboleslavsku, ale asi teda nejhorší, co jsem viděl, je tisko na Černůstě. No, tam se rozdíl lidí podíle normálně z Kladna, z Antika a jaksi speciality, já bych dal to tak produkty o spalování uhlí, je oficiální návrh. A dneska se elektrárny tohle odbírá za sucha. Takže ta, i ta rozpustná frakce těch kombinantů skočí tiskovně, kde do toho v nejlepším případě prší, někdy oni to takzvaně stabilizují, což je spíš takový pseudoproces, kdy to spravedlně smíchají s vodou, ale třeba ta Černice je asi nejlepší příklad tiskovny, která se skutečně, jednak je to strašně velká tiskovna, ta několik milionů tiskových metrů, to se kompletně zaleze popílkem vlastně spadná, ale to prostě je fluidní popílek, takže to je hlavná. Tedy teda, jak si pro pražáky, příkladem tohoto není pískovna, ale lom, požáry v Prokopském údolí, kde se tohleto plánuje, stále jak si lidi proti tomu bojují, ale plánuje se rekultivace, že se tam naveze víc z toho, než je vůbec objem toho lomu teda. Otázka čeho teda se tam údajně stavební suť. Pro mě je totiž hrozně zajímavé, že v tomhle se potkávají všechny školy, když se v přístupu k těm vytěženým důlním dílům a říkám, nebo jediná šance, jak zabránit těmhle činnostem, je koncentrovaný na to. Protože to jsme třeba ty projekty dělali pro středušestý kraj, pro obožovné prostředí, který se snažil získat argumenty, proč tyhle činnosti limitovat a nepovedlo se. Ta síla těch firm je strašně velká. Asi nějaká také spolné úsilí je jediný způsob, jak do budoucna tato území ukrát. Tam prostě, když se do toho můžu zkoušet, že velký problém je prostě v tom, že v tom zákoně, že se v zásadě jako dneska už je v podstatě jasná ta argumentace, že třeba ten svobodný rozvoj může vést jako vzniku nějakých stabilizovaných, to je to prostě jasný. Ale pak když se přijde s tím, no a kdo bude užívat tak ten vzniku plochu, jo? A to je jedna věc, a druhá věc, jakým jakoby právním postupem se na něj ta plocha převede. Ta druhá společnost, která to třeba koupila, jo, má to jako jestli vlastnictví, tak ono to nemůže jakoby ani státu darovat, protože by tím prostě jakoby se přiváděla do různých, až bude bankrotovat, že má to nějaký zákony. A prostě, jo, a to se točí tyhle ty bych řekl, jako když se to furt opakuje, jo, tak je to samozřejmě třeba, my jsme byli teď v Sasku na nějaký exkurzi a ty Němci mají prostě vytipovaný místa, kde jako vzniká obnovová divočina. A ty prostě jako vykoupili a nechají tam vzniknout tomu divočinu, aby dostali tomu požadavku, že do roku 2020 obnoví 20% nějakých ekosystémů. Tady by se to zhrabo taky nechalo snadno udělat. Ale prostě zatím ještě jako neložujeme jako závodek, jak to víme, že jo, jestli vůbec se tohle vidět, tak se tím bude zajímat. Já myslím, že jedna instituce sama je v tomto bezmocná. Ne, určitě jako tohle, jako ještě nějaké dotazy. Takže my jsme tam měli napálené jako všeobecnou diskuzi. Já bych teda ještě vás vyzval, abyste si tady nabídli před odchodem, protože jsme Katerin klidně přihráli, respektive tady kolegové z Centra pro otázky životního prostředí a tím bych asi ještě tady kolega profesor Modrán.